to mě bá. Tak jo. Jestliže jsi rychlej v posteli, holky se ti asi budou smát, což je sice blbý, příteli, ale lidský život nebude to stát. Jestli pospícháš u snídaně, pak ti maximálně zaskočí, housku vychrchláš si do dlaně, ale lidský život to neukončí. Těch pár minut zpoždění jistě přežídá se s nás než s kamionem sražení, tak nejezdi jako prase. Jestliže s nákupním vozíkem po obchodě lítáš jako děs, sundáš dědu či regál s mlíkem, ale až tak vážné nebude to zas. Jediné, co tady chceme říct, je, abys radši opatrně jel. Jenom kočka má životů víc a ta neumí řídit, bohužel. Těch pár minut zpoždění jistě přežídá se s nás než s kamionem sražení, tak nejezdi jako prase. Těch pár minut zpoždění jistě přežídá se s nás než s kamionem sražení, tak nejezdi jako, buď od tý lásky, nejezdi jako, pro vlastní dobro, nejezdi jako prase. Krása.